Vítám vás u dalšího videa. Dnes jsem si pro vás přichystal test cínu napájení neboli cínových pájek. Než začnu, musím zmínit něco o terminologii, aby mi hejtři nenadávali a aby laici nebyli zmatený. Správně je tenhle cínový drát pájka a stroj napájení je pájedlo. Někdo jí říká páječka, ale to je ženská, která pájí. Lidová terminologie ale hovoří trochu jinak. Drát se prostě jmenuje cín podle majoritního prvku v něm obsaženým. A stroj, ten je pájka. Já se budu držet lidové terminologie, protože ji sám používám a akorát bych pak omylem mohl říct něco, co nechci. Mám tu 4 olovnaté cíny, 5 bezolovnatých a 2 neznámé, z nich jeden je strašně starý. Hodně lidí navíc zkouší nakupovat cíny na Číně. Tak jsem jich taky pár zkusil a upřímně dobrý byly jenom 2, zbylí 4 byly plný bordelu. Ty cíny jsem zkoušel na přítomnost tavidla, které měly všechny. Dále teplota tání, která se dost lišila a nebojte, svoje KSGero jsem před testem pořádně překalibroval. Další parametr je rychlost přepálení cínu. Když se cín stane po nějaký době na hrotě nepoužitelným. A teďka dva důležitý parametry. Vzlínání na měděný drát a vzhled bobku cínu jak na niklu, tak na oceli. Vzlínání jsem zkoušel tak, že jsem zde začal prohřívat drát a sem jsem přidával cín a kam až vyvzlínal, tak tam se prostě dostal. Bobek na niklu. Mám takovejhle niklový pásek, určený pro bodování, který jsem prohříval ze spoda, je to tady vidět. A nahoru jsem přidával materiál a čekal, jak se rozleje, jak se bude chovat a tak dále. Rozlévání na oceli, mám takovejhle plech, já jsem nemohl najít tenčí, tak jsem to vzal od bonbonu z Lidlu, který jsem obrousil. Ten jsem prohříval, přidával jsem cín a sledoval, co to udělá. Všechno tohle samozřejmě řeknu a ukážu u všech cínů a potom si to ještě můžete přečíst v tabulce. První zástupce olovnatých je Kovohutě Příbram. Je to kilovka koupená v Česku, konkrétně v GESu. V Brně, když jsem zjistil, že Unie to zakázala, tak jsem rychle běžel na Šalinu a šel jsem to koupit, když jsem teda ještě studoval. A tenhle cín stojí 1,2 koruny na gram, má 60% cínu a 40% olova. Jeho tavidlo, neboli to, co se nachází v té dutině, je nekorozní kalafuna. Nominální teplota tání je 190, já jsem změřil, že už při těch 170 se to roztaví, přepálí se za 40 sekund, při 370 stupních Celsia, což je docela normální hodnota, a jeho bobky jsou naprosto perfektní a vzlínání taky. Tady máme vzlínání, kde dosáhl 10 mm vyvzlínat. Tady máme bobek na niklu, který je naprosto krásný, neláme se nic. A tady máme bobek na oceli, který je taky nádherný. Velice podobně, nebo vlastně úplně stejně na tom byl tenhle ten cín koupený v GMku. Nemá u sebe napsanýho výrobce nic, prostě jenom, že to je olovnatý cín. Ten olovnatý cín z GMka už tam teda neprodává a ten dopadl naprosto stejně v porovnání s tím prvním. Bohužel už si nepamatuju, kolik stál. Jediný rozdíl u něj bylo, že tady je 63% cínu a 37% olova. Chování, vzlínání, teplotu tání, všechno bylo v podstatě, se dá říct, že stejný. Pak tu mám takový dvě potvory. Hodně lidí, když se dozvěděli, že Unie nám tady zakáže cín, tak začali nakupovat cíny na AliExpressu. Jeden z nich má hodnocení 4,8 hvězdičky, jeden z nich 4,5. Oba dva stojí 73 halířů za gram, což je docela hezká cena.
Oba dva mají slabě korozivní kalafunu, co jsem tak zjišťoval, a jejich teplota tání nominální je 183, kterou píše Číňan, no ale v reálu pod 220 nejde. Přepálení. To jsem spočítal na nějakých 16 až 18 vteřin u obou dvou. Ono se to dělá dost blbě, protože ty cíny už sami o sobě bych řekl, že přepálený, respektive zoxidovaný jsou. Ty cíny mají naprosto šeredné bobky, jo. Vůbec se jim nechce vzlínat. Tady máme vzlínání. Jo, vůbec prostě nechce. Při porovnání s českým olovňákem. Dále, ty bobky na tom niklu jsou naprosto ošklivý. Tady svému pro porovnání českej. Naprosto šeredný to je. Jo. Já tady bohužel nemám mikroskop nebo nějaký jiný objektiv, ale ty cíny v podstatě se chovají jako mokrý písek, se dá říct. Prostě se drolej. Jako když máte prostě mokrý písek a on se přesejvá, když na něj tlačíte. Jo. Tahle to je opravdu hnus. Ještě k tomu podle matného povrchu poznáte špinavý cín většinou. Buď to tam má nějaký bordel zanesený, anebo je prostě zoxidovaný. Jo, ty cíny opravdu to je hnus. Takže tyhle ty dva olovňáky teda dopadly naprosto šíleně. Jsou to hrozný cíny a určitě nedoporučuju je používat. Další jsou takový spíš neznámý. Tohle to jsem vyhrabal někde v garáži, je to starý zoxidovaný neznámý cín. Co jsem zjistil, že i po očištění, který jsem teda provedl, ten cín má naprosto hnusný bobek, blbě se taví a ta kalafuna šíleně štípe, takže to bude nějaká korozivní. Vzlínání naprosto otřesný a bobek se vůbec nerozlejvá. Jo, možná bych ho i pořídil utrhnout. Jo, ten cín se vůbec nerozlejvá, takže to je starý no name, nějaký šický cín, bůh ví jak starý. Tohleto jsem koupil v České Skalici u Vietnamce. Je to prostě jenom pájecí drát, bylo to tam u těch rádoby pájek. Říkám si, že ho vyzkouším do toho testu, když už. A bylo to ještě horší než ty levný olovňáky. Tady se nedozvíte vůbec nic, protože to je všechno přelep. Jo, a ten cín má takovejhle naprosto šeredný bobek. Úplně šeredný, úplně se drolil. Stejně jako tam ty ostatní. Vzlínání to u něj taky neexistuje. Vůbec. A opravdu pájet se s tím nedá. Tenhle ten cín dokonce se ráčil rozstavit až při 280 stupních Celsia. Jo, oba dva cíny prostě smrdějí, jsou jak ten mokrý písek opět a jejich výsledný bobek je naprosto šeredný, nerozlejvají se a tak dále. A máme tu bezolovňáky. Z bezolovnatých cínů tady mám tenhle ten, je to od výrobce VBT, stojí 10 korun za gram a má 96% cínu a 4% stříbra. Je v něm kalafuna, zjištěná teplota tání je 170, což je úplně stejný jako olovnáče. A jeho chování bylo velice jemný a jeho bobek je úplně super lesklý. Vzlínání má na úrovni olovňáku, naprosto perfektní. A tady si můžeme všimnout zdaleka nejvíc lesklý, se dá říct. Další byly dva cíny z AliExpressu. Jedná se o cín, který má 0,7% mědi a 0,3% stříbra. Tenhle ten cín mě hodně zklamal a já si myslím, že to bude pouze tím, že je špinavej. Protože tady vidíme, že je v něm hroznýho bordelu. Jak tady, tak i tady vidíme, že je zdaleka nejmatnější, to znamená, že je v něm bordel nebo nějaká oxidace. Prostě není čistý. Další byl 99,3% cínu a 0,7% mědi.
Ten má velice krásný bobek, opravdu při tom pájení se pájel velice dobře, dobře se tavil, má lesklý bobek, slínání nebylo nic moc, ale dalo se to. Tady vidíme trojku, opravdu slušná. Další dva byly cíny Parkside, tenhle ten jsem dostal k pájecí stanici, tenhle ten k plynový pájce. Oba dva byly tak nějak podobný. Ty bobky prostě neurazej, pájet se s nima dá, je to takový pololesklý. A jejich teplota tání byla ve všech případech, kromě stříbráka, byla kolem 220 stupňů Celsia. Takže se s nima dá pájet při těch 320 naprosto v pohodě. Závěrem chci říct dvě důležité věci. Ta první je, že Evropská unie zakázala prodej olovnatých cínů veřejnosti a ty se smí používat pouze, když by na tom spoji závisely životy, jako třeba v letectví nebo ve vojenství. V reálu je pravda, že s olovnatými cíny se dělá opravdu nejjednodušejc a tak jsou vhodný pro laika nebo pro pájení třeba v polních podmínkách. Každopádně zkušenější elektronik s nějakou lepší pájkou bude schopnej pájet bez olovňákem, bez jakýchkoliv problémů. Osobně jsem spíš ekologický, obě auta jezdí na benzín, snažím se věci spíš opravovat než nahrazovat a taky se snažím neplejtvat. Přechod na bezolovňáky jsem osobně dost dlouho odkládal, protože jsem kdysi na vlastní oči viděl pár ultra šeredných bobků cínu. Teďka však vím, že pro většinu svých baslů můžu v klidu použít bez olovo a svoji kilovku olovňáku si nechám na nějaký těžký nebo nějaký sakra důležitý případy. Ta druhá informace je, že na AliExpressu ty hvězdičky bohužel vůbec nic neznamenají. 5 hvězd tam dávají lidi s tím, že si to právě koupili a přišlo jim to. Jo, a že to ještě netestovali. Tyhle ty dva olovňáky, které byly naprosto příšerný, měly jeden 4,5 a druhý 4,8 hvězdy. Přitom se s nima vůbec nedá dělat. Navíc po měsíci od převzetí už nemáte možnost psát recenze na AliExpressu. Takže v podstatě ten, kdo to vyzkouší, zjistí, že je nespokojený nebo naopak spokojený, tak ten prostě nemá šanci to vyjádřit. Takže tam jenom lidi píšou, došlo mi to, super, perfekt, daj tam 5 hvězd. Člověk potom jde, řekne si, hele, to má 5 hvězd, tak já to koupím. Jo, a napálí se. Takže já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Řekněte mi, čím pájíte vy. Rád bych někdy vyzkoušel nějaký ověřený značky, koupený v EU. Každopádně ty cíny jsou obecně celkem dost drahý, i když si koupíte třeba vzorky, takže bych chtěl vyzkoušet spíš něco, co opravdu za něco stojí a ne skupovat všechno, co má TME v nabídce a potom tady mít dvě hromady cínů a s tím zkoušet něco zapájet. Jo, taky bych na tom nechal několik vejplat. Takže napište mi, s čím pájíte vy a jak jste s tím spokojený. Uvidíme se u nějakého dalšího videa, zatím nashledanou.